Je to areál relativně mladý, ale záleží na úhlu pohledu, protože ještě do roku 2007 se tady Zlatá Podkova jezdila po louku výš. My jsme vybudovali tenhle areál vlastně úplně po začátku a snažíme se s tím posouvat stále dál a dál. A myslím si, že nám dají zapravdu i jezdci, že se snažíme víc stříct úplně s čímkoliv, s čím za náma přijdou. Každý cross by podle mě měl mít něco specifického, každý areál má svoje, kde jinde není. U nás je to trošku kopců, ramp a takových věcí. Když potom vyjedou jezdci do zahraničí, tak se tam samozřejmě i s takovými věcmi můžou setkat a je třeba, aby to měli natrénovaný.